Dostáváme se ke speciálnímu ocenění, čili cena čtenářů, nejoblíbenější kniha roku 2014. Čtenáři mohli hlasovat mezi z těch všech titulů, které byly nominovány, a hlasování bylo ukončeno 3. května. Nejoblíbenějším titulem této kategorie se stává Zaříkáváč nemocí od Jana Hnízdila, nakladatelství Lidové noviny. A já pozvu paní Evu Pleškovou z nakladatelství Lidové noviny. Pan doktor Hnízdil. Já už se nedivím vůbec ničemu, když může být Zeman prezidentem, Japonec národním buditelem, už bych já nemohl dostat cenu kniha roku. Děkuji paní doktorce Pleškové, nakladateli, organizátorům ankety, čtenářům. Já si toho moc vážím, ale vůbec to neberu vážně. Děkuji.